to nakonec, vážení, jde tam naskládat celý. Tak. Dobrý, pokračujem. Tamhle je pavouk, tam nejdu. Ani nemám náladu. Hop. Co je, zase. Radši jeden. No, dělám to z toho důvodu, že ty kopce musí jít pryč z toho a z tamhle toho důvodu, aby tady byl za prvý prostor, za druhý, aby byl další prostor. A za třetí, aby bylo to více prostorné, a když tady budu něco stavět. Ne, jenom reaguju na to, proč to tady děláme ten kopec, protože někteří na tím můžou přemýšlet, že? To je hlavně kvůli tomu 60kovému kruhu. Víš, synátore. Čeho? Ty máš 35. Bav se pavouka radši ty 35. Jo. To troubí pěkně do hlíny, ale. Je tam pavouk někde. Teda, že nejdou ochočit, dal bych ho do akvárka. Do terárka teda. Tak jo. Quick move. Kdo ti volal nemocný? Nečera. Já umím taky na ovladači. Jo? Jo. Takže to je sranda, víš? Jo. Ale Dominiku. Ale neřešíme osobní problémy, jo? Řeší se v soukromí. Kupičáci. Nevím. On to dá pryč, myslím. Jo. Tak. Takže jsi mi to zkazila, tam měla mince a ani jedno jsem to nepoužil, jak jsem to pryč. Mně to nejde. Koukni se. Ne. Jo, koukej. Nesekl jsem. Nejsem. Mi nahraje mince, jasný. To si utratila. Tři dneska. Dopoledne je to horší než na večír, hele. Arvino. No s tím internetem jakoby na liveko. Tak to bylo nějaký jedovatý prase. Ale tamhle ti blokujou, jsou bloky. Oce, ty zase nejíš. A, odpojení kontroleru. Padnu z malé výšky, protože to byl trotl, tak si myslel, že je to velikánská výška, velká výška teda. A tak ho to ve vědomí zabilo. Až mu to zlámalo ve skutečnosti obě nohy. Místo nohou měl ruce. Posléze po operaci doktoři říkali, že se mu to zhojí. On byl celý šťastný, že může chodit.
Postrádal nohy, ale nemohl se najíst. Byl na terapii, kde mu psychiatr řekl, ať si sundá ty nohy z hlavy. On se o to pokusil a příběh nevím, jak skončil. Jo, proč vždycky seš u mě, když máš být úplně někde jinde, chodíš skoro k hotovýmu. Víš si prostě tam, kde je to potřeba. No. Já tě týrám, ty kecáš. Proto se dobu flákání a už se tady zase o kus dál. No, určitě. Dívat se mi to potvrdí. Kecáš. Jedem tady oba, jak přestaň a majnuj, nebo nepůjdem ty vesnici, půjdu sám. Jo. Ti zabezpečím inventář. Na půl hodiny, že budeš moc akorát chodit. Když budeš takhle pěremcat. Jo. Takže, kytku dám pryč, ať si to tam můžu dát. Hele, mám dva arrowy u sebe, šípy. Tam s tím. Poslední tři trumpety. No já si nepočuju věci. No vidíš, to je rozumnější. Jsem udělal taky, dal jsem ti předtím, tak... půjčil. No tady, povídá, že jsem mu půjčil čtyři trumpety. No jasně. No ta už byla vyfoukaná, no. Tak jo. Že jo, co to tam říkáš. A to je dobrý, že tě neslyšej. A neopakuju. Teď jsem neřekl, já jsem řekl, neopakuju. A ne, neopakuj. No, to neopakuju. Oh. Okay. Jo, jsme. Ty děláš teda to, tak fajn. Já se budu věnovat dirtu. Nevidím. Nevidím. Nevidím, nevidím ho chuj. 20 let nic nevidím. Něco za nic. To je vaše moto. Tohle světa. Zase zkratuješ. Tak. Ta sklatí trumpeta. Tak si kup novou. Za chvíli máš turné, tak dělej. Tak. To tady vidmo. Jo. Já jsem říkal, že možná bude mining, protože to jde dolů. Okej, no. To je teda hafto, ale ne to. Mám inventáři volno, jo. Já ti dám krumpáč. Chceš? Fajn. Budu na tebe hodnej. Kde jsi zase? Ukladej. Potřebuji jenom lopatky. Bírej ale hlavně. Já už jsem ti ho hodil. No tak krupáč. Jo, tak to nazve, jo. Ještě vydrží nějaký. Tam. A proč tady je ta díra? Bylo uhlí. Je to tady sebrat, honem. Up. Já odstraním hlinu a pak budeš odstraňovat ty, jo. Jinak to budeš mít v inventáři.
to se nám nevyplatí. Ne, abych měl hlínu u sebe já, abys měl ostatní horečka. A tak dál. No jasně, každou noc. Bylo by to přisunout asi postele. Ale až další. No to už začíná být docela hafo daleko. To je moje! Dobrá, tak to přesun, pojď. Dělej, pojď. Tady pod strom, šup, honem. Polož je v obě. Jedna, za 60. No, za 60. To je moje, dělej. Za 60 to dej. Zvedni se a odbourej tu postel. Tady tu odbourej. OK. Creeper. Ježíš, tady je. To bude mrtvejch, ty jo. Ale pillager tady ještě. Dobrý. Pojď. Dělej, plácni někde tu postel, ať lehnu. Pillager. To by bude střílet, no. Dobrý, seberu ti XP. Dělej, plácni tu postel. No, taky polož ale za 60, že jo? Ne před 60. No prostě to polož už, dělej. Tady na ty šutry. Pojď sem. Ty mě pojď. Já nepolezu nahoru. Nech to, jak to, ty ničíš mi design. Ježíš, mankote. Bože. Když to ničit. To někde polož, ať se vyspíme, jo, tamhle je creeper, někde byl. No. Já ležím, prej moc daleko. Monstra, no super. No, jak mám ležet, když tady je zombík? Ole, ole, ole. To něco bouchlo. Ty zbouchnu. Vyskočím na koule, nevadí. Jakýho vado? Aspoň uděláš takový ten hlásek. Tak jo. Lekci. No a to zároveň jak to bylo jasný. No, ty postele měly být náhodou jakože tady, ale dobrý. No. Ne, ty shut up. Tady budou postele, jasný. Je plácní tady na ten plac. Proč tam dáváš bloky? Odkopej to, já to nebudu znova kopat. Polož to tady na to. Ne, to dáš okamžitě a postele přesuneš, bez debat. Já nebudu spát na nějakých... na nějakým připraveným a ty to pak... To se rosto. Ne, ne. Tady to dej, chápeš, to je těžký. No polož to tady, ne? Třeba. Já nevím, že to tak komplikuješ. No, rozloučení, postavím potěšení, pak půjdeš do prčic, ty. Kdybych tě hitnul, tak bys si škytnul. Já jsem ti říkal, že dělám hlínu a ty pak kopeš. No, tak nekopej hlínu, že? Když to budeš mít v inventáři. Za chvíli ho mám znova za zadkem. No, kdo se ptá? Tebe. Takže to mě nenecháš udělat tu hlinu, abys to mohl tady vykopat. A co dělám? Aha, děláš už těžení. Jo, těžení kamenu, tak mi taky pomáš. Kapeš, já ti to odkrývám, abys to mohl jenom se sbírat. No. To jsou dneska dohady. No. Jo,
Kam? Ty na něj lehneš, vyvalíš si gule a jdeme na kámen. Zadělej tu díru něčím. Tady. Tam nechodíme čurat. Kde jsou ty stoly? Ježiš, on ty až tamhle už. V tom kamení, ty pane bože. Tak, ne, trumpet, to pod sem. Nemám krumpáč. Jo, tahle bedna je už full. Tak další, no. To je všecko vážení, tady je sokolí. Ale no. Tak, já jsem čistý. Jak čistý, ty jsi jsme myl, ty říkám, já jsem čistý, vyčistil jsem inventář. No, tak, další trumpety. Píselek, hrdota krev. Moment. No, teď mám trumpet dost, chceš nějakou? To, co? To? On potřebuje to vážení, ale nevím co. No to se nám nevrátí. Doufám už nikdy, v třetím díle. Zombíci. Tady kdo se pře, ty? Já ne. A že mě byste to slyšeli tak teďka. A nehádej se, já toho dělám tady víc než ty. Žádný kvičení, děkuju. Té, podal jsem mu pomocnou ruku. Jo, tak jsem zabíjel s krumpáčem zombíkem. Neopakuju, jenom referuju. Já. Komentuju, tak. Kde? Jo, creeperem asi srandu nedělej, jo. Jeden takovejhle pokus o to, tak zakážu to fakt na půl hodiny. Ty nechtěl, protože jich máš dost, tak si trhnu. To seš na houbách, ne? Že lítáš. Čím já si tady děláš, kradeš nám hlínu nebo ne? Že? Jo, tak ho vykuchej. Šupáka. No tady řešit nebudu. Hezky sbírej ty domečku. Tak já to sejmu tady, ať už to od toho je pokoj. Mít, balit.
svý nenesi, ne? Jím asi. Není to, že když někdo se naplňuje, aby to... To je kvaň náhodou. Ale mohlo by přestat dojít. Není noc. Není noc. Jenom zataženo. Si vezmu nějaký jiný oblečení. Tak. Teď to je z druhé strany ještě moc. To zase krešlo. No, tak jsem to zkoušel někdy to. Ježiš, asi musím vypnout přehrávač, ne? Podsázku. Mně to nevadí, to docela vyhovuje. No je to takový, no to cílení tam je takový divný v F-moru. Ne, je. Právě lepší. Takový, že by se to na chvíli srovnalo zase. Takový, kdyby to bylo celou dobu zelený, lehce. Vůbec nestěžuje. Dneska se dostal 7 fot. Jo, jo. Jde do balka. Já vím. Popřál hezkou sobotu. Nemusí psát, já nenučím své diváky psát, když nechtějí. Ty relaxovat, tak relaxujou. Takhle to má být. A napište, napište. Akorát, když je něco důležitého ohledně streamu, tak se zeptám, buď mi napíšou, nebo ne. Jo, víš. Mají svobodnou vůli, tak to je dobře. Takže. Hlína. To je jedno, tak to neřeš. Hlína bude pryč. Vaše někde v úzkovně na tom druhém niku. Oni jsou tady zapsaný, neboj se. Tak to... Přestaneš s tím? Na to mi nesahej už. No to není tvoje. Ty mi jednou sáhneš na deodorant a já sáhnu na tvoji školu. Jdeš si smrdět jinam, děvko. On mi ukrad bagr z hlavy. Tady zase smradil, tyve, já s tou budu mít akorát bolest hlavy. Tak děkuju. Jestli v tom může být hlína, jo, ale to tady moc není. Mrdí jak děva! To je lososka, že tebe loaduje. Plácá mi spray, když jdu do města. Běž tam, bolí mě z toho hlava, vypadni, přehnal jsi to s mým deodorantem. No, dávám.
Teďka se ti to aktualizovalo, já jsem to viděl. Budeš dělat loading, loading a deloading, jo? Nevím, ale já se jdu vyspat asi. Je den. Je noc. Je den. Já mám vlastně jedna šestá. Jedna. No. Jedna. Ježiš, já nemůžu ke svý posteli. Pojď, Creeper, já tě aspoň využiju. Pojď, poběž. Zastávám. Velbost. Je. Yeah. Je kousek, dobrý. Jsem nás. Už můžeš. Paráda. Lososka. Ne, je tebe. Tam je. Okej, díce. Dobrý, to zase nepochopil ty. Neví, jak se vážení jmenuje. Počkej, to děláš, neblbni mě. Nemám čas na takový ptákovi, nesahy mi na to. Vypadni, nezdržuj. Já si chci na něco podívat. Máš tam, zapni se. Ježíš, tak náj, jsi spokojený, no. No, děkuji. Mám escape, ano. No, on mi ukradl lopatu, ty jo. Au, běž do prči. Akorát vidíš, kvůli takovýhle chujárně právě nechci hrát s někým, kdo pořád otravuje. Neotravuje. Kapej se říká. A meč. Tady to celý rozšíbalo. To prčic. Dead. Něco za zádama zase. Je zase von. No. Tak, teďka se o tebe postarám, šupáku. 2-0, jo? A za zádama mám creepera. A pavouka, dobrý. Tak pojď. Držovačky od naší mačky. Vynikající. Ne, nechci. Jo, u vás je všechno dobrý. Tak. Haló? Proč si tady voden dal tohle? Nech to tady svítit a pojď chrně, dělej. A proč mi zase jdeš k posteli? Vypadni. Máš vzadu. Za mnou máš postel. Můžeš s tím přestat. No tak mi dej postel jako. Bože. Zase přijde zbytečně creeper. Neles mi k tomu už. Padej do svý. Kapeš, to zdržuje zbytečně. No. Ne, s tebou se to nedá hrát. Ale nedá. Ale nedá. Koukej, nechal jsi tam levitující strom. Za to tě musím pokárat. Tak dělej, pokácej ho. Nad tebou. O, no bouchni, bouchni, jo. Tak, dobrý. Dobře, máme ušetřenou práci. Co? Jo, teďka moc nebouchnu. Tupak. Ne. Za trest, že jsi mi sundal postel, to uděláš ručně po staru hezky. No nebo šipem, mi to jedno. A víš, co je dobrý? Já mám šípy v ruce, ale oni nepíchají.
Jo, a za toho hospodskýho tam lezla mama. Tady je, u toho miningu. Miny, miny, tajny. Ne, budu se hejbat, říkáš. Tak já se hejbu ještě málo, můžu přidat. Tam jak jsou ty tlamy vzadu. No, zabiješ tlamy a pak zabiješ hospodskýho. Nebo zabij hospodskýho a potom lamy. No, laso. Hospodský je tady dole. Byl, zales. Tady je, jak bublák, okej. Okay. Tady bude. No tak, buž ho. No, může být, no. Už má strach. Trošku mysnul, vážení. Jsem už třikrát zabil, on se třikrát despawnul, jo. No skoro to je všechno fuč. No, jenom kamen. A někde zadělat dírky. Tady to vypadá, kdybych nechal schodiště. Oik. Moc nezbývá, no. Tak já ti to nechám. Jo. Ať se diváci taky můžou dívat na nějaký čistý obraz. Víc. Dobře, já se tady vyhopkám, stejně jak je to potřeba. Taky doufám, že to zvládnu, jo. No. Jo, tady se ber pak ty bloky. Bude stačit. No, můžeš makat. Já si tady jobnu. Přepnu, tak to bude vidět taky tak. Ty krásu, ale toho je fuč. Ještě tamhle vlastně na tu pravou stranu, tam taky, tam není dodělaná na 60, nad 60 vážení přesně. Teď se dívám, ne? No, to chceš vidět. Chceš vidět. Chceš vidět na záznamu, tak mě neštvi. Chápeš, když to přepnu z třetí osoby, já z první osoby, tak teďka nejseš vidět. Jsem v třetí osobě. Takže když se přepnu zase zpátky, tak budeš vidět celý. A pak zase nebudeš vidět, protože mám blok. Takže udělám takhle. Ups. Je hezký, když někdo maká. Pak se přesunu ještě do zaděj, a ty můžeš dodělat tu pravou stranu ty hlíny. Musíme vysypat nejdřív, já tam nepůjdu s tím s obsahem. No jako to můžeš vytěžit, že jo, hlavně všechny bloky pozbírej. Jo.
Tak nám zmizel z obrazu. Už jsi tady zásah, jo. Krumpáč chceš, jo? Dobře, já jsem tvůj šéf a ty seš dělník. A vyspracoval a ne, nestávkoval, tak ti musím házet krumpáč a jiné věci, jo. Tak si ho pojď sebrat, na. Máš ho na hlíně. Vyskoč si nahoru. Tak, tak, tak. Tam zkusím dát tu hudbu, jestli bude hrát. Nevím, z Minecraftu. Aspoň. Já jsem slyšel, jak to prasklo. Ale napravo, po pravé straně se berte koblo, jo. Ty to rovně, ty pak musí... Kontroly to ještě někde, kde je potřeba, hele, třeba ten, ty, počkat. Diorit, granit můžeš vykopat a zaházet ho třeba tím brikama, že jo. A kde jsou díry, tak to zaházej hlínou. Jo. Tak já ti hodím, počkej. Tohle je inventář, ale to udělám přesto. Tak určitě bude stačit. Kdyby nestačil, tak ještě tady máš jeden. Podbáju. No jasně. Do prčic. Do písku. Jo. A do kousek níž. No, fajn. Já nebudu skákat dolů. Nedělej, mě to zabije zase, vole. Kolik mi to sebralo? Jedno, půlku srdce. No, já mám pořád. No. Tak jdeme teda, no. Počkej, ale... Do písku na druhou stranu, si písku. Jdeme se vysypat. Musíme dodělat tu druhou stranu ještě napravo. Jak to? Jo, to by to stačilo. No víc jsem je přidal. Dneska. Kámen si mohl říct, abych ti ho dal. Kámen zde. Kam jsi ho napsal? Potom jsou tady přidaný ty bedny. Tak. Jsi dezorientovaný každou chvíli, ale to nevadí, to se spraví. Ale no tak. Jsem to mohl udělat jednodušejc. No, ty budou potřeba, no. Se zase stmívá, jak půjdeme nejdřív chrnět. Pak vážení, půjdeme tam tím směrem, tam je to potřeba tady ta celá strana ještě od raid. Nejdřív pojď spát, uděláme ho za dne. Up. Tak jo.
Oni jsou u postelí. Moši, máme tam skelouše. Já jdu domů, hele, já jdu domů. Já jdu domů. Já jdu domů. Ne, že bych byl podělaný. Ty versus jeden plus zombík, na to se chci podívat. O, dobře, jednoho si vyndal. Já ti pomůžu aspoň s tím jedním skeletonem. Au. Tak, dobrý. Tak, bacha, pavouk. Teď já ti to neberu, tak si to pojďme sebrat. Tak, pavouk dead. Ale nesebral. Nesebral jsem ti nic, žádnou helmu nemám. No tak pojď honem, no. Trvá ti to zase. Jo, pořád, já z něj chci XP. Boží. A jenom jde. Mi ukrá čip, že? Jaký čip? Já říkám šíp a on řekne vážení čip. Tu vlnu dej odsaď do killu, jo? A co mám já vůbec už? Já to nechci. To prčic! Teďka se tam spawnul, že jo? No. Ty jsi měl ještě ty bedny, jo? Ne, ty bedny odpadaly. Tak jo. Tak to se sbírám. No teďka jsem nechal, já to musím. Ty krása. Jak on se tam teďka, buď tam, doběh tam nebo to se spawnu, já jsem neviděl. Já mám hlínu, musíš to zadělat ty. Že nebouchnu, kde je to postavený. Tě. A tady mám ještě lopatku. Nám odpálil bednu, jako na bordel. Jo. Dobrý. OK, tohle nebylo moje. Ani kytky, kam by tě ukazatel? No já jsem toho měl víc. Nemáš? Dobrý, počkej, to je špatně. To tady mělo být ještě to dřevo. Já neseberu asi tu potvoru tady ze zora. No, tipy. Nemám. Jo, to odletělo tak daleko. Kde seš? Já ti říkám, že to je creepy toto. Tamhle ještě uhlí. No, tak neházej věci na zem, to nesnáší. Tady je zase zbordelená bedna, proč? Můžeš to rozrovnat, to má být na shooter. Prkeny ohrady. Když chceš bordel bednu, tak tady je úplně až vepředu, si pamatuj vždycky. Je to tady. Prázdná mapa. Gravel. Ten má být taky v bordel bedně. Vajca, tak hlína má svoje místo,
To je hrozný s váma. Zase zbytečně budu porovnávat. Ale ne tak, tohle potřebuju si. Ne. Divina, to tady nechám. Udělej... Sekírky nějaký bude potřebovat. Meč mám, a mám dokonce dva. To je asi jeden tvůj meč, ne? To je v první bordel bedně. Super. Takhle. To jsem, tak. No jasně, tam jen budem vzadu potřebovat, že jo, tam nebude jenom hlína. Tak. To je full. Banány. Jo, banány, přesně. Udělej... No, spíš kamene, jestli máš kamen. Tak udělej dřevěný. Běžím tam. No sem, ne? To jsem za sebem ještě postele. No nejdu, já budu už tady pracovat. Já ale nemám nic. Je tak se vyprázdni, co nepotřebuješ, ale rozstřídi to. Odbourat od tam teď, nebo vlastně ne. Nemusel zase běhat někam jinam, to je pravda. Tady. Jak to říkáš? Kde jsi? Tady. Já jsem tady. Kam jdem? No ještě ne, tohle se musí udělat. Pak se jde teprve na výpravu na vesnici. Tu. Já jsem se o tom bavil snad ne. No jak si vzpomeň. Tady ta tady zůstane jo, nalevo. Na tom jednom bloku hlíny, jasný. A ona je až do země, no, tak ji tady necháš. Ale tamhle to všecko pryč. Já si tě nevšímám, ale děláš zase nějakou hovadinu, takže si tě všímat bude. Nepůjčím. Já jich moc nemám. Některý bouchli po creeperovi. Kejky, jo. Ve vzduchu ty stromy, tak půjde všecky pryč, jo. No teďka ne, samozřejmě. Pudzic. Hmm.
Já nevidím žádný světlo. To je hodně dlouhý tohle. A už. Jsem to rozděl. Uspořádal soutěž, kdo podminuje co nejrychleji, co nejvíc. Jdeme se do beden. A těžení. Tím se být nějaký speedrun nebo já nevím. Další lopata pryč. Jeden, nepůjdu spát ve dne. Tady zakrouhávám, víš? To. Postele tady, tak je polož. Ani. Lehni na nádr, šup. Dělej, když se spawnou. Tak na něm neseď, už jsem ti říkal, že nemáš sedět na svém zadku. Já. No tohle mají taky pryč, já nevím, proč to mám. Tak si lehni. Je, pane Nýple, my vás teďka nechcem. Ne, netahni ho sem, udělá velkou díru a my nepotřebujeme. Tak si to zarovnej. Jo. Dělal práci teďka momentálně. Musíš nad tím přemýšlet, kde aby bouchnul a v jakých místech. A to zrovna už není potřeba, aby bouchal. Aha, to neviděl, že ho táháš na sebe a koukáš na něj. Mnoho vážení diváci neviděl, proč. Si to vem. To ty kravičko tady děláš, že ani mlíčko nedáš. Tadle huba, jo. Jo, to je ta, co tady zůstane, jo. Jasný. Nevím. Nejsem tak pomalý jako ty. Takže vždycky se rozeběhnu a speeduju to, že? Tak. No. Tady dnes nemáš dřevěnou. Rovnej, kde jsou díry, jo? Vypadni! Creeper, pojď ho sem zatáhnu tady, jak je ta ochumurka tady. Pojď. Tady může bouchnout. Na tom kopečku. No. Tak, můžeš zarovnat to.
Nevadí. Myslíš, že vmlátím do ovladače jako vy? To jsem. Ničit své věci, ne? Jo, ještě je řada. Co tam plejsáš? No, odstraň ten špalek, pitomej. Jo, no, odstraní a položí znova. A jo, je vidět, že patříš tak nějak do rodiny. A, tady se bral bloky, já jsem na to chtěl vyskočit. Nevadí, já se poradím. A ne samé nám hraje v televizi. Okay, já nemám ani ty krumpáče, co jsem měl, hele. Jo, já jsem ti házel jeden, no. Ale jeden mě měl zůstat. Bylo označený. No i ti říkám, že nemám. Drbně se to zdívají na něco takového. No nemám. Ne. Za chvíli hotový, ještě pak ty kameny odstranit. Jo, čím? Prstem nebo očima? Nemůžu. Nejsou to potvory, já to říkám celou. Nad hlavou to neděláme. Párkrát a já jsem... Jsem říkal, co levitujou, půjdou pryč, ne? Vždycko, co je v tomhle prostoru. Tak já zběhnu tam. Paci. Měla by hlína, že? Mám dva meče, není jeden tvůj. No, papoušek, no. Huawei, kde je ta bedna na ten bordel? Jo, tak jako musím si vytvořit nástroj, ne?
My way. Ow. Ty ukrad. Já bych neřekl, že to tam vůbec jako, že nebylo. Nechybejt. Jo. Ty ta tráva mi tady jako... Ty sekiry si dělal nebo nedělal? Tak proč mi nějakou nehodil? Jak pohled tady? No. Diva, co děláš? Teďka si vyrábím krumpáč. No nestřelili byste to do hlavy. Jo. Já vyjmuva. Jelej, naval to sem. Nic už nechci, už mám. Já si tak vlastně podnoje. A ber to tady odsaď, po těch stromů. Měl aspoň tak dvě lopaty, jestli máš navíc. Nejdu k tobě. To potkáme. Je to tak? Jo. Nebo krokodýla, něco takového. Hele, ten tulišán, tady můžeš dát pryč. Kdybys měl lak. Tak ho dám já sám. Jo. Konečně mám hotovo, ještě ty stromy pak. Uha. Říká tamhle ta ochumurka, že taky půjde pryč. Došla mě hlína, je to normální. To je. Jo. To je s ovladačem zase chlubí. No. No, teďka to crashlo, to je. No. A bych řekl, že... Mám, že jsem to... Vítejte v místnosti, tak co, naskočíš? Naskoč, nezlob nás. Aha, já jsem už... A už zase, už jsme zase online, no. Jo. Přitom. Hele, jablko, vedem. Ne! Moje! Jo, a ty sazenice toho tmavýho dubu sbírají, když už tomu chceš říkat tmavý dub. Neconnect. To mě to říkáš, běž si na 2.0, klidně. No, já se nemůžu vyspat. Že on se loaduje, že jo. Jsem musel odpojit vážení na chvíli.
se tady neumřu. Tak. Ne. Jo, tak dobrý, v pohodě. Ten selek, že to nevíde. No, kde pak máme stoleček? Děláme mu hrobeček. Je to jsem nechtěl. Jsem udělal takhle 6 zábradlí, nebo... Tak. Líno, pojď. Schody ke mně. Ne chaloupku, ale schody ke mně. Tak, jak to bude vypadat? Já to teda nechci nějak... Kde jsem schod? Sem a sem. Ještě tady, akorát. Je dobrý, že to vyrábí 4 schody najednou. Jo, to bude dobrý, to bude vypadat slušně. Nice. Very nice. Tamhle bych to mohl udělat pak potom taky, takže ještě hurá ke stolu. Jede poštovský panáček. 2:30, to jsem trošku přepísk. Dup. Mavý dub. Hup. Nevadí, ale oni se ty schody nestratí. Tak. Sem a sem. Na to bych mohl dát torče jen. Ať je to tady osvícený, hen. Bude vypadat nádherně z dálky. Tak. No. Tam, že mám ještě nějaké koble. 2. Počkat. Je rebríky. Kolik? 4, 6. Rebrikovaná. Hop. Tak. Hezké to je. Ale nevyšlo mi to, ne. No. Tak ještě rán. Dobře, 9 jich mám teď, jo. Tut. No, zatím sem nebudu nic splácat. Jo, to jde. Co? Jak? No nic nedělám, to běhá rozhodně nic. Nejsi online. Jsem tě musel odpojit, víš. Proč? Abych se mohl vyspat. Uhum, ale fakt. Tak, kde je ten kruh? Jo, tamhle máme... Co je tady to? Jo. Se ti to nelíbí? Mně se to líbí. Tam je vzadu taky. Akorát mi tam nevyšly ty. Jsi nějaký kruh? Ne, já jsem tě odpojil z tvýho telefonu. Jo. Hele, běž si stěžovat jiná, mě to tady nezajímá, jo. A už nemáme paštiku. No, to já jsem si taky nedal. A já taky no, ne. No, dobrý, běž. No tak, takhle se nemluví. Thank you.
Paštiko, ticho, drž paštiku. No tak pokládej. Ale predlajs. Po jednom. Po dvou třeba. Tak to mám jaký určitě. Někdo potřebuje promoc zadarmo. Tady to nebude vadit. Paráda. No. Je. Já jsem chtěl říct, hele, malá kravka, on je to kuň, měl jste hlavu v zadku. Ano, zdrý, co? Ale trošku jsem si to splet. No jo, asi to dneska půjdeme tady, já se vysypu a půjdeme na tu výpravu k té vesnici. Já bych řekl, že je to dost předpřipravený, ještě zadělám nějaký dírky tady. Tak. A jako úkol tohle streamu je naplněn, i když se to přerušilo. Vyměřený to je. Tady musím zaměnit ten blok, protože nedrkej mi do toho. Tam dal tamto a... Když tam vyskočím, jak tam dal torči. Jop. Tady není osvíceno, protože nebyly torče, že jo. Tam mám ještě stav. Tak to tady osvít dokola, že jo. Já na to nemám torče. Jsem ti dával 35. No tak jsem je použil asi tam, ne ty. Hop. A je to. Ah, to jsem nechtěl. A to je máma si zase něco. Teď ta voda se bude muset jít pryč, jo. To dělat. To tam mi určitě nebylo. Byla. To je docela hluboký kup. My jsme to zadělávali. Ne, to jsme zadělávali někde jinde. Ne, já se to zadělávalo. No jasně, tak to bouchlo od creepera, ne? Jo, já už jsem chtěl říct, že se nedostanu ven. Ale no tak. Už zas otravujou. Tak. Paráda. Babička otravuje, no? Ne, já nemluvím o tvý babičce. Ale co? Tak ji odepíšu, ne? Tak, vážení, teďka vám ukážu, jestli jsem by ho psám co nejvíc, to půjde. Takže, jak můžete vidět, tamhle to ještě nemáme udělaný, ale ten kousek to uděláme v lovku. To neudělá, a to se vybodne. Tamhle, jak jsou, koukej, pojď sem. Takhle tak do toho oblouku. Jo, aby se to zarovnalo. Že to je tak, no. A tady, když se podíváte, tak stál kopec. Jo. Ano, tady. Tady vepředu, prostě. Od těch beden dozadu byl kopec, takže to šlo celý dolů. A my se půjdeme podívat na tu vesnici a ta byla... Já jsem na opačné straně. Ta byla tam tím směrem, myslím. Jo. Jo, počkej, já se musím dát dolů. Tak podkopávej mě, já nemám jídlo. Slyšíš, můžeš to nedělat. To se ani neudělalo. No. Já musím zjistit nejdřív, kde to, ten blok stay place. No,
Bedna plná. Tady šutr. Houby. Dřevo. Co ještě? Dáš mi asi papoucha. Tak. Jdem se vychrnět. Dělej, pojď. A kde máme? Máme to. No ten kde asi, kde jsme pracovali. Ještě nemám hotový. Pojď lehnout. To nemáš hotový. No ty stromy se pokosejí až potom. Kde jsi spal? Tak. Se pokosí potom. No, běž si kadit ty náme. Na kamer. Počkej, já ještě potřebuji dodělat tohle. Nelez mi do obrazu. Počkej, má to být ještě jedna. No, mají tady být dvě zábradlí, no, tak je běž udělat, jestli se ti chce s kamerou. Nemám kamer. Hele. To chybí, ale nevá. Kát, já musím vysypat matro. Mám s sebou dřevo nějaký? Nepotřebujem nic. Na jistotu. Na jistotu nebo pro jistotu? Nechám akorát maso, nic nechci. Ale mám postele, jo? Ne, postele brát nebudu. Abych se pak netrefil. Nech to bejt. No. Ten? Počkej, já musím zjistit, kde to přesně je. Postele vystál. 14 by mělo stačit. Co je třeba. Jo. Vypadni. No, ne, dlouho jsi vydržel. Jo. Okay. Tam je ta mrtvá vesnice. Nedělej! Diva, tak teďka to dej dopryč. Musíš vždycky zdržovat. Když to není potřeba, že? Ach jo. To snad ne. Tak Takže tady mám jenom jeden emote. A ty máš toho mávacího, já mám ty... No, já tam mám toho víc. Měla by být ta vesnice tam tím směrem, jestli se podíváš. Počkej, já jsem se díval, na druhou stranu se dívej, tam někde. Tak jdem, třeba ji najdem. Já jdu, já na to prdím. Já vím zhruba, kde by měla být. No, tak si to vem. Já to nechci, zahoď to. No, zahodím. Mám ho dost někde jinde. Vím, že není, má to být nějakých 300 metrů. Rovně za nosem. Když běž na šikmo. 286, 290 mi, 250. Zatím mám řízema, ne? Víš takhle na štort. Víš úplně někam jinam. No, minus 296, 261 mi. No, super. Tak můžem valit. Nemůžu se dostat. Já bych to rád stihnul bez noce, jo. Ale porky ho tady zabiju. To můžeš jíst surové. Surové, syrové. Jo, mami, hele. No dobře, to pamatuju. Nebyl jsem tam, to je premiéra. Já nechodím do vesnice, aby to lidi nevěděli. Oni teda vím, tak jako třeba náhodou na ní narazím.
Tady, ale tady na tuhle říčku to musíme z toho. Ten... Kdyby tu byl ten. Já mám takový pašta. Ty couranej. Zabij ty prosata. A co není potřeba teďka? Jdu dobře. Jo, tady bude brána, to je normální vesnice, hej. Ne, počkám, vidíš ty vysoký tři hory do špice? Tady. Tak vedle je vesnice. Ne, ne. Jo. Nemůžu. Musíš jít přes tu řeku. To je pěkná vesnice, hele. Aha, ty jsi tam. Ty mám do toho bouchnout, teď to spadne. To tam moc nepopadalo teda. Tohle tu mohli... Jupi a je... Ne, tato, a seberím něco. Nic brát nebudu, jenom se najím, abych nezdechnul.